To je moje posazení na zahradu, kámo. Ty jsi idiot. Tady si myslí, že byla vypříště. Tam dám cenzuru, normálně. Jedu jak ty freestyle, jak jsi říkal, že jo? Okay. Takže On si bude nejspíš muset myslet freestyle normálně, asi, bum, bum, bum. Tady dám schodiště. prostě, Takže tady můžeme dát normální že stěnu. přežije v hlavě a nepřežije. Ale já jsem zatím s tvarem A svého potom baráčku prostě velice řekne, spokojený, kámo. jo, Jakože jako dám vám tady potom ke konci hlasovačku, to já ještě než myslím, přijde že ta láva, my prostě tak se na ty budeme baráčky tím kouknem zápasit a dám vám snažím hlasovačku hezky do karty, takový říkám, jaký barák je hezčí. snažím. Já poslouchám Co? a moc nejlepší. Takže já myslím, že tam tu hlasovačku ani dávat nemusím, jakože. Cookie je samozřejmě jasný vítěz. No, to je jedno. Samozřejmě tak jsme to mysleli, že? Ty Kámo, já jsem ty schody dělal... Bolest. Teď to musím celé překopat. Jsem udělal moc to krátký. Počkej, tak já tam vylezu přes ten náš dobrý parkour mod, který tady samozřejmě jako vždycky máme. Někteří z vás se nás ptají v komentářích, co to je za mod. Je to Smart Movement, takže si to klidně stáhněte, je to good. Jmenuje se to Smart Movement, chápeš? Tyš. Ale tam mám jako dobu. Co je, kámo? Hej, Smart Movement. Je to na tím? Já jsem se stal na tou. Kámo, mám hrozně low FPSka. Já taky právě. Kámo, tyjo, počkej. Ale memory mě to... Ještě stavil tak. OK. Tak teď si ranil moje feelings. Co tam dal? Vypadni z mého pozemku! A few inches later. Dobrý cíc, kámo. No, kámo, já tady ještě dám nějaký designový věcičky, že jo? Protože mám docela dost času. Že jo? Já, kámo, ještě přemýšlím, že bych tady zadělal tím sklem to... Já nevím, jestli mít... Pojď sem, pojď za mnou. Já nevím, kámo, jestli mít... Já nevím, jestli mít... To dám takhle. Já nevím, jestli mít prosklenou i tuhle část, kámo. Cože? Kámo, tu mě to jinak seká, jak to frčí, ne? Já taky právě. Oh fuck. Kámo, že viděl mu v té lagi? Já se teď s ním snažím stavět, kámo, to nejde! To se nedá vůbec. Kámo! Počkej. Kámo, počkej. Tak. Kámo, mě tady jde láva! Mě taky, už taky. Já jsem se stal na tou. Kámo, mám hrozně low FPSka. Já taky právě. Kámo, tyjo, počkej. Ale memory mě to stíhá, ale mám prostě 9 FPS, kámo, to nestíhá ta verze. Počkej, jdu...